stovka bývá klasifikována jako královská disciplína královny sportu atletiky, takže kdo bude nejrychlejším dorostencem kontinentu? Milo skupina Alfa z Německa, Tuomi Lehto nebo Purola z Finska, Švéd Larsson, druhý Němec Schulte, López, Štejkovský, McDonald. Všechno v pořádku. Výborně běží Schulte. Schulte a skupin Alfa. Schulte. Je tam Schulte. Je tam Schulte, který vyhrál před Larssonem. Schulte se stává mistrem Evropy na 100 metrů. Schulte vyhrál. Larsson podle mého úhlu pohledu druhý. A řekl bych muž v pozadí. Marvin Schulte se stává evropským šampionem. No, tak to rozhodně byl závod, který stál za to. A nakonec to vypadá, že nemá skupin Alfa ani bronz, že tam je Purola na třetím místě. Finn, bronzová medaile pro něj. Marvin Schulte, mistrem Evropy na stovku, stříbro Henrik Larsson ze Švédska, bronz Samuel Purola, Finsko. Ale poté, co jsem musel opravit svůj verdikt tady z pražského studia na stovce dorostenek, raději počkám, ale tady by nemělo být pochyb. Marvin Schulte, nejrychlejší Evropan. Tady se z diskařského sektoru vydala za svým reprezentačním kolegou Lela Braunáglová, aby mu pogratulovala. A tohle je tedy nejrychlejší dorostenec evropského kontinentu. Nevěřící Tomáš, tak to působí. Tak tady si kameraman trošku trénuje. Transfokátor. A tady už to je s vlajkou, se vší parádou. Tak samé převraty máme za poslední chvíle. Panayotis Mantzourianis poslední sérii dal 7,60 a získal zlato pro Řecko v dálce. A tady to máme Schulte 10,56, Larsson 10,57 a Purola bronz pro Finsko.